Ahoj, ahoj lidi, vítám vás u hry Pasivolk, kde si tady vezmeme našeho pana prezidenta a zkusíme s ním projít celou tuhle dráhu, já nevím jak to pojmenovat. Pro mě je to poměrně dost aktuální, protože před 2 dny byl u nás ve městě, měl tu zajímavý projev. Nebyli tu sice žádní lidi s červenýma kartama, ale odpůrců tu měl pár taky, no. Hlavně mladých lidí z Gimplu. Tedy včetně mě. I když já netvrdím, že některé věci nedělá dobře, ale tady jako prezident je mimo. A teď je mimo i v našem chodzení, tak pojď. Pojď. Pojď Miloši, neuklouzni nám tu pořádně. Je, čekají nás schody. Vždycky kloužeš. Pojď. Pěkný. Ale tam jsou korunovační klenoty. Pojď Milošu. Pojď Milošu. Au. Dobrý, zbývají 2 životy. A už se klouže. Teď stepuje. Co máš se stejkem, Zemane? Dobrý. Pojď, pojď. Pojď, Milošu. Pospěš! Pojď, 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 pojď! Milošu! Pojď Milošu! Nepadej! Nepadej! Sakra, spadl. A tak jdu na schody ještě jedno. Mám 2 životy. Pojď. Oh, ten sebou seknul. Pojď. Pojď. Milošu. To dáš. My European dream does not bubble bum. Super, první schod. A když nejsou vyspalí, tak právo. Druhý schod. Skoro! Tak ještě jednou. Oh. Tak teď jsem sebou teda hodně rychle sekl. Teď jak baletka. Ale no tak. To jde to, pojď. Bude to, Milošu, pospěš. Super. Jsem získal. Oh, no tak, Miloši, pojď. Pojď, klouzej. Pojď, doklouzej se tam. Počkej, ty právě, Miloš, teďka se prozradil, řekl si, že jsi Schwarzenberg. Super. Ah.
Pojď. Kunda sem, Kunda tam. Kunda sem, pojď. Kunda sem, Kunda tam. Kunda sem. To dáš? Dobrý. Super, teď se šlápl to cigo. Hezky jsi tam klekl. Poslední život, ale poslední dva schody. Pojď. Je to tam! Yes! Super. Dáme si to ještě jednou. A... Hohoho. Hohoho. Tohle je paráda. Létající zemán. Oh. To byla trefa. Hop. Ještě jednou. No a tohle by pro tohle krátké video mohlo stačit. Děkuju, že jste se podívali. Lajky, komenty, sdílení prosím dejte. A já se s váma rozloučím. Ahoj!